Když maso, tak vepřovou panenku, a protože já nejsem kuchař a Martin ano, nebo to alespoň o sobě tvrdí, tak mi s tímhle tím receptem pomohl a trošku mi ho takzvaně upgradeoval. Tak my si připravíme panenku a já tě, Martine, poprosím, to má ze všeho nejradši. O mě to jenom říká, že jsem kuchař, no. Já to o sobě netvrdím. Mě to hrozně baví, tahle ta činnost. Na vepřovou panenku s houbami budete potřebovat 600 gramů vepřové panenky, 2 lžíce extra panenského olivového oleje, 4 stroužky česneku, 200 gramů žampionů, 2 větší jablka, 200 ml jablečného džusu, sůl, pepř, rozmarín a 500 gramů špeclí. Přepůl mi, prosím tě, panenku na 2 poloviny. No, v přepůli se nedá na 3 poloviny. Na 2 poloviny přepůlíme. Panenku, protože máme velkou panenku a samozřejmě, protože tam nechceme ten tuk, Martin je v tréninku, on sportuje hodně, tak dá pryč všechno to, co je tlustý. Já si mezi tím tady připravím jablíčka a Téa už nám dělá šampiony. Téo, ahoj. Ahoj, Téo. Znáš tu písničku? Žampiony nadívané. Jak? Počkej. Žloutky, máslo a pak sůl. Dobrý, to byla vložka malinká. Taková lehce kulturní, viď? No to je přece z toho, z filmu výborného, že jo? To my víme. Jaký to je film? My to i známe. Jo, my to máme. Jak se jmenuje ten film? Ať jdi duchové. My to máme doma taky na DVDčku. Osolíme, opepříme a na trošce olivového oleje. Tak to si už rozpálím. Necháme zatáhnout. To si už rovnou rozpálím. Tak to jo. Ty žampiony děláš strašně malinký. Můžeme na větší kousky. Můžeme na půl, no. Úplně klidně fakt větší kousky. Připrav. Stejně tak podívej se, jako já dělám ty jablíčka. Hele, taky jsou takhle větší ty kousky. Chceš ochutnat jablíčko? Ne. Ne. Jak to? My doma ale jablíčka jíme. Jo. Viď? A já dělám takhle velký a ty prosím taky... Akorát Sofie nej, no. Tu si pozmeme příště. Zůstane nám toho víc. Dobrý, takhle? Akorát Linda, jo? Lindu si podíváme teda příště, jak jsem slyšela. Tak, budou nám stačit nějaký 3-4 jablíčka a asi tak plus minus nějakých 200 gramů žampionů, 200 pade. Martin nám zatáhne panenku, takzvaně, jak se tomu říká, hele Martine, když to takhle dáš na tu pánek. Já na tomu říkám, že maso orestuju. Někteří kluci tomu říkají, zatáhneme maso. O, jako já. Tak, některé i holky dokonce, nejenom kluci, pardon. A potom? No, to mi řekni, co dále ty, teda. Potom strčíme tu panenku do trouby na 180. Výborně. A už máme rozpálenou. A necháme ji trošku dojet. Správně. Ale jinak samozřejmě panenky do trouby nestrkáme, víš, že ne, Teo? Ne. Protože jsou to naše hračky. Teď už vůbec nic neslyšíme, co? Že jsou to naše hračka a že by děti však brečeli. Jo, kdyby dávali panenky do trouby na 180. Na půl. Takhle, podívej. Takhle stačí. Chceme větší kousky. Takhle můžeš stačit, no. Tak a panenku restujeme na olivovém oleji. Tady víme, že olivový olej má tu schopnost na té pánvi. Ano. Až nějaký kolika? 180 stupní, Martine? No, kolem 200 dokonce. Fakt. A no. I tak se nepřepálí. My používáme extra virgin, samozřejmě existují i jiný druhy olivového oleje. Co ty bys tam jako kuchař dal na tu pána? No já myslím, že je nejvhodnější právě tahleta odrůda, jsem chtěl říct, tenhle ten typ, ten extra panenský olivový právě. Tyhle ty, přesně na půlky, perfektně takhle to je, vypadá, výborně. A ty nožičky tam nemůžem? Můžem taky nožičky dát. Tak já ti je tam přidám, ať máš hezky prkínko čistý, jo? Tak. A krájíme žampiňony. A pokračujeme. Když my vlastně jenom krátce tu panenku orestujeme na tom extra panenském olivovém oleji,
tak se nestrácí ty svý benefity, co má, to znamená takový ty hodný tuky, jako je omega 3 a omega 6 mastné kyseliny a my o nich víme, že pomáhají snižovat cholesterol, takže pro srdcaře a tak. Navíc má i vitamin E, že jo, který je taky na imunitu, na posílení. No a ty už jsi připravil česnek, který je úplně, vlastně funguje stejně, taky když chceme být zdraví, tak na podzim a v zimě jíme česnek. Vy. Ano. Navíc ho máme rádi a v mém receptu nebyl, ale Martin se rozhodl, že ho tam přidáme. Proto jsme si taky řekli, že to bude takový náš společný recept. Šel. Takhle a ty česneky přidáváš i se slupkou? No, tam přidám rovnou k masíčku. A se hezky zareskuje. No, protože to loupání zdržuje, že jo? A my stejně chceme... Urychlujeme, máme rychlý recept. My stejně chceme provonět. Ups, něco mi upadlo, nebo ne? Stejně chceme provonět olej rozmarínem a masem, který vlastně čerstvý rozmarín za chvilku přidáme taky. Že jo? Přidáme, no. Je to tak. Je rovnou do trouby. Koukej, jak to vypadá krásně. To lehce povolíme v olejíčku. Tak, šup, podívej. Vypadá to skvěle. Tak, já si od tebe vezmu rozmarín. Ano. Tak přidávám rozmarín, jo? Tožto? No klidně. A co s tou pánví? Ty jsi chtěla využít ten výpek fajnový, ano, že jo? Ano, tam právě dáme ty jablíčka a ty žampiony, co tady té a krájí. Skvěle. Ty trošku na něj zatáhneme a pak buď můžeme přidat do té panence, aby se taky lehce jakoby podusily, anebo je můžeme nechat na skus, takže jdu na té pánvi a podle mě pak tím jablečným džusem. Já bych to udělal tady na pánvi. A... Děkuji. A panenku dáme do trouby hezky. Dobře, takže jo? My ti můžeme dát? Tak šup s ním sem. Skvěle, děkujeme. A můžeme i jablíčka? Co? Jak jsi to napsala do receptu, tak se i bude. Dej si. Jak kdyby ty jsi někdy poslouchal mám to můj recept. Tak, občas se snažím, no. Tak. Mám, když nám nezbyli, tak co budeme na to dát kompot? Poslouchaj, kompot. Ale co jsem našel? Tohle tam nechceme, že ne? Jo. Jadřinec. Tak a teď tu panenku, Martine, dáme do trouby. Okay. A na chviličku. To možná moc, ne? On je hodně aromatický rozmarín. Já bych možná trošku zakápla. Přesně tak. Jako mozzarella, rajčata a olivový olej, tak rozmarín, panenka, ideální. Tak a dáme teda... Můžem? Ty se budeš na nás usmívat. Nechceš osolit masíčko? Můžeš trošku přidat soli. To máme... Tak schválně. No ne, ještě neumí číst. Dobrý, tak šup. Hop. Trouba nám běží, čas nám taky utíká. Tak můžem. Schválně si to půjde. Ono to není úplně jednoduchý. Tak já ti pomůžu trošku kroutit, ano? Tak, to nemusím pomáhat, podívejte na ní. A ještě. Tak. Dobrý, ještě. A dej to. Ještě na to druhý masíčko, ano? Tak, ještě trochu. Dobrý, ne? Stačí. Co budeme dneska dělat? Co budeme teďka dělat? Protože máme panenku v troubě, tamhle se nám dusí. Jablíčka s houbama. Ano, a my si k tomu uděláme přílohu a to jsou špecle. Samozřejmě, kdo chce, tak může... Uděláme spolu. Tak může... Tak může dát bramborové halušky nebo brambory třeba na loupačku. A nebo jak má Martin rád, tak šťouchaný brambory. Dáme je vařit do osolené vroucí vody. Dokávat nám co, Tino? Nevypečou, dokávat nám nevyplavou, ty. Sedni si, pak a spadneš. Tak, dávám. Uklízet. Já se vám, holky, nebudu tady motat, já se tady uklidím mezi tím, že jo. Vy to tam a to je konec? To už je skoro konec, to protože je to rychlý recept. To je pravda. Se docela poved, co? Tak, co my s panenkou? Můžeme vyndat? Děkuju. Hopla. Já myslím, že ano.
Tak zatím vytáhnem. Protože... Mícháme špecle? Mícháme. Jsme zamíchali. Protože míchám teda, jo? Otevíráme. A pozor, holky, pozor! Ten se horký. Ajajaj. Tady je teploučko. Ale podívejte na to, to je nádhera tohle. A budeš jí krájet? No, ty jsi říkala, že bys chtěla nakrájet tohleto masíčko na medailon. Je tak? Ano. Masíčko na diamant? Na diamanty. Prosím tě, nakrájí nám to na diamanty. Na medailonky. Na diamanty. Na diamanty. Třeba u panenky. Je to, že když chceme mít uvnitř opravdu jako... šťavnatou, trošku krvavou. Tak by nám možná začalo jí dělat jenom na té pánvi, ne? No stejně by to trvalo trošku díl. Ale kvůli tomu propečení a hořátí masa, myslím, že je velice důležité trčit na chvilinku. Panenku do takový, trouby. Takový kus do trouby. My jsme už to kus dali. Masa. No, už to tam bylo, že jo? My si o tom povídáme znovu, jestli je i možnost to dát na pánev. Jenom. No, chceme krev. U vepřového masa se moc o krvi nebaví, ne? Spíš o takovém tom médiu, víceméně. A co je taková polívka prdelačka, hele? A prdelačka, tak ta je z krve, že jo, sice, ale... A z vepřeví. Ale samozřejmě ta krev se provaří, že jo? Když to nevypadá jako diamant. Ne, já diamanty neumím. Uber. Já diamanty neumím, víš, takže to je asi proto. Tak, a nám už plavou halušky. Špecle. Proč tomu říkáš halušky? No, zeptáme se maminky, proč tomu říká halušky, když jsou to špecle? Protože maminka se spletla. Maminka se spletla, to se stává i maminkám. Já si je sliju. Takže i tatínkám? I tatínkám se občas stane, že se spletou. Je, ty jsi to ale udělal krásně, Martine. Nandej, já už mám hlad, se docela těším. Já se tam netěším. Ještě trochu. Stačí? Jdeme to. Ty špecle fajnový, uvolníme rozmarínovým olejem. Tak a přidáme... Myslím, česnek jako příloha by mohla být taky výborná, co? Ne, tyhle ty bublině, protože tahle ta... Se na to nejvyšší, evidentně. Ajajajajajaj. Tak tohle přesně nedělejte. Ale je to důležité právě. Kuchyně je to důležité, aby si děti ošáhaly i tu horkou pánev. Budeme dávat i tu šťávu z toho. Můžeme trošku podlejt samozřejmě. Takže jsme vlastně dusili. Je to tak? No. A zase malá rekapitulace na závěr. Na tento recept budete potřebovat vepřovou panenku, extra panenský olivový olej, česnek, žampiony, jablka, jablečný džus, sůl, pepř a rozmarín a špecle. To je takový podzimní recept. A docela rychlý, že jo? Takže, kdo máte rádi? Kačine! Vepřový maso, houby, jablka, česnek, rozmarín. Kasu. A rychlý jídla. Tak... Ne, a rychlý kasu. Rychlý jídla, tak pak je přesně tohle z toho ideální variantou. Já vám to teďka řeknu, jestli je to ideální. Já vám to hned řeknu. Hm? Toho to jsem dělal já. To je poznat. To je taky výborný. No a co ty špecle? To jsou děti vyhloky. Takže my jedeme na špeclích. Já radši ne. Tak já vám děkuju. Přeju Janě i tahle ty bublině dobrou chuť. Dobrou chuť. Dobrou chuť.